piču, dropuj. To zastavil. Zadává. Jejich remírem je dálnice. Jejich tempo je vražedné. Jejich protivníci jsou zloději aut, vrahové a vyděrači. Tak, kde to bude? Muži z Kodry 11 pracují ve dne v noci. Jejich úkolem je chránit naši bezpečnost. Jdem do nich! To byl můj plán, že se trefím. Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Kodra 11. Bůh dole. Ty jsi asi úplný kokot! Kamo, to je debil, vole, taková akce, chápeš to?